Moje jméno je Jolanda. Jak vidíte to, všechno ukazuje se čistě jenom, nepřijeli Benga. Flotila opustila hyperprostor. Nebude to snadné, nejnovější záznamy hovoří o štítech na 6. planetě jejich soustavy. Tyto štíty není možné rozbombardovat. Jestli chcete vědět moji budoucnost, co jsem dělala jako malá, já vám to odpovím. Chodila jsem s mojí maminkou z vesnici do vesnici, protože nás bylo hodně. Chtěla bych se zeptat, jestli se ještě letos, v roce 2011, odstěhuji. Tady vidím, opravdu vy se odstěhujete, protože tady vidím, pes je přítel člověka, vy se odstěhujete, ano. Dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takový kopičiny, přijeli Benga. Dobrý večer, opět se tady vidíme. Nenechte se zmát, nepřepínejte kanela. A chci, abyste jeli na tenhle ten program. Vy máte dobrý, nemáte nic? A je. To jsem se bála. Vy tady jste úplně na pokraj síly, váš manžel, neustále. Máte velký řešení, ty finance. Moje jméno je Jolanda. Řeknu vám na vaše otázky. Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom 3. Moje jméno je Jolanda a chci, abyste viděli, jak jsem zkušená. Já ráda vařím, ano, protože je to na mě vidět. Mně nepřipadáte jako cigánka, vy jste cigán. Ano, jsem cigánka, jsem bílá. Dneska je zlá doba, protože je drahota. Dneska všechno to vidím. Dneska 1000 korun je pro mě málo. Pro mě je málo 1000 korun. Spadne, hluboko bych řekla. Náhle vás tady někdo přepadl. Jsem cigánka, Jolanda. Nehraju ze sebe nějaká gáčovka. Médium gáčika. Slušnej kluk to byl. Moje jméno je Řízek. Kdybych mohla, tak udělám hodně Jolandy ze sebe a každému bych pomohla na úřad práce. Já jsem tvůj otec. Jolanda. Ne, to snad ne. To není pravda. Nahlédni do světa Toho kapra. a uvidíš, že je to pravda. Ne! Moje jméno je Jolanda. Spadlo to hluboko. Já vám přeju krásný večer a jedeme dál. O to jsme tady.